Krásné, dobré odpoledne z Isle of Skye. Jak jsem řekl v mý předchozí epizodě, když jsem se s vámi loučil v Torridonu, že sem pojedu, tak jsem tak učinil, není to sem ani taková dálka, nějaký 2 hodinky cesty. A vůbec jsem nevěděl, co dneska budu fotit, kde skončím, a trošku jsem se tak nějak řídil světlem, protože jsem zjistil, že v tomhle tom ročním období a tady v tomhle místě je to hodně, hodně osvětle. Snímku se dá udělat mraky, ale jsou potřeba opravdu dobrý světelné podmínky. A ty tady jsou, protože počasí se mění jak na houpačce. Chvilku prší, chvíli svítí sluníčko a takhle je to opravdu celý den. Já jsem nakonec šel na takovou procházku, je to asi 40 minut. A došel jsem sem a na tohle to krásné místo a poprvé jsem vlastně v životě i viděl to pohoří Cullings, se myslím, že se jmenuje, nebo tak nějak se to vyslovuje. Je to opravdu nádherný, asi nejhezčí vůbec pohoří v celém Spojeném království. Mám docela i štěstí, že tam vidím sníh nahoře, ale já to tuhle tu fotku teďko fotit nebudu. Možná se k ní ještě trošku později vrátím. Co tady teďko mám? Vzadu mám zase nějaký hory, pohoří, nevím ani co to je, a skrz se mi tam dere sluníčko a nasvicuje mi to úplně nádherně, nejen ty hory, ale i to moře. To moře tady odsaď vypadá úplně krásně, klidně, je to opravdu úplně jemňoučký a já mám hodně monotónní snímek tam. Je to zase jenom o moři, nasvícených horách a mracích nad tím. Fotím na 200 mm clonu F11, citlivost 100 a čas závěrky se mi najde. Myslím, že tam je nějaká 1,60 vteřiny momentálně. Začínám tady přicházet na ten paten, když najednou se rozsvítí hrozně moc sluníčko a většinou potom vidím nějaký zatažený mraky a k tomu vidím duhu, tak je otázka opravdu pár vteřin, kdy se rozprší, ale pořád je tam nádherný světlo u toho a to se přesně stalo asi před 15 minutama a já jsem nakonec, jak jste mě asi viděli, já jsem přiběh a chtěl jsem fotit na pravou stranu, protože tam byla ta duha krásná, byla nasvícená celá ta hora. Ale nakonec já jsem se rozhodl otočit asi o 90 stupňů a měl jsem tam vlastně konec těch hor, toho pohoří z pravé strany a
Bylo to hodně za takového počasí, kdy mi sluníčko to nasvicovalo z levé strany a jak do toho pršelo a byly v tom ty mraky, tak to byla zase zajímavá fotka, si myslím. Neměl jsem moc času tam přemýšlet o kompozici, měl jsem nějakých 10 vteřin možná na to tady něco vymyslet, než to jsem to zase ztratil, takovýhle podmínky. Ale já si myslím, nejdřív jsem si myslel, že to bude hodně o jedné straně, kdy mám vlastně zase jenom ty hory na té pravé straně a na levé straně mám to moře, ale co mi to vyvážilo, bylo tady v tom údolí, který jsem tam taky zahrnul do toho snímku, tak tam teče docela velká řeka a já si právě myslím, že to mi vyvážilo celý ten snímek. Tak já si myslím, že tohle je pro dnešek všechno, právě mi zapadlo sluníčko. Já vám ještě řeknu jednu věc, zítra, pokud mi počasí dovolí, což by byla další epizoda, tak bych chtěl kempovat tamhle na tom vrcholu. Mělo by být krásný počasí, nemělo by pršet, tak uvidíme, jestli se tam nakonec dostanu. Tím bych se pro dnešek rozloučil, opět vám děkuju za shlédnutí a zase někdy, ahoj!